Dneska, co jste říkali, že dneska má děda na motorce? Ne. Jo? Ne, dneska ne. Že jsme to jako vyzkoušeli, jestli to ne, dneska ne. Dneska je zima? Jo, dneska je zima. Dneska je zima? Jo, na tě motorce dneska je zima. Dědo, to ani nenastartujeme. To ani nenastartujeme. Neznám, teploměr ukazuje minus 9,3. A tak bychom mohli zkusit, jak ta Java Betka jezdí v mrazu. Pojď, podíváme se do garáže. Pojďte. Táta tam šel otevřít, pojď. Já zavřu bránku. Popotrně. No tak jako správně se má motorka jednou za měsíc projet, aby nerezavil válec prej. To ti může jako, aby se promazal olejem a tak, víš? Co, myslíš? Zkus otočit klíčkem, jestli svítil se to. Zkusím svítili. Tak to baterka, ty světla asi tak ještě uživí. Tak dobře, no tak pustíme benzín. Zamáváme motorce a pak půjdem džípem. Jo, jo, zamáváme motorce. Ne, táta. Táta říká, na motorku je zima. No, na motorku je zima, že? Jo. Já to taky říkám. To je zima. Ať je. Ať je. Nemám nějaký měkký guzík. Což je? Ať je. Ať je. Nejsou nějaký měkký guzík. Ale tak na to podhuštění. Máme takový stojánek. No, že se tady... Vlastně benzín má dobrá čerčice. Já taky myslím, že to dobré. Šimonku, pojď, musíme to nastartovat. Zmrzlo. Zmrzlo to. Zmrzlo to. Jdeme zapalování. Je to zmrzlý. Je to zmrzlý. Je to zmrzlý. To stuhlý, ale já nevím, kolik tam máš toho. Paliva? No. A tam bude palivo, to jsem nevěděl. To mi to něco bylo. Jsme dali. No, benzín máš puštěnej. Benzín je puštěnej. Já to čistím. A jo, člověče. Máme to kolik zmrzlý. Co? Tady je ho jenom půlka. Aha, ono nám, že by nám to tam neteklo. Já nevím, kolik tam toho je. Ono točí, ale to ono nemá palivo, podle mě. Ještě říkali, prej, že se má přitom přidávat plyn. Málo paliva, podle mě. Že tam máme malý paliva? Málo paliva. Tak víš co, tak kde je rezervu? Tak co? Dej rezervu, protože ono to bude větší tlak, jako ono se to tam... Myslíš? No, protože ta rezerva jako to bere od spodu víc. Že bych řekl, že by měl být zatopený, ne? Zatopený? No. Jako kočička se tady přišla na nás podívat. Tak dáme rezervu. A už. To chce víc paliva. To chce víc paliva. No, tak na tanko. A už jo. Na tanko. Málo paliva? Jo. Málo paliva. Ne, tam nebude málo paliva. Je tam dost, podívej se. Máš blňká to asi. Blňká to. Tak to teda. Dej zapni zapalování. Už to pojde. Ještě kličku, vždycky počkat. Já si myslím, že to přesto teče tak pomalu. Že to přesto teče pomalu? Ono to bylo, to, ono to bylo dlouho stálo, no. A je zima.
Nebo je to blbě nahnutý, dáme to na stojánek? To nepomůže. Ne. Počkej, ono to má takový sklon. To nepomůže. Tak. A? Dneska to bude teda náročný. Víte co? Počkejte. Podržte mě to. Foťák, můžete natáčet. Kdo to mě potřeš pod rameno? Tvoje oblíbený náš duch, tak to zkus nakopávačkou nejdřív. Budeš tlačit do kopce. Tak, a zůstali jsme tady sami bez dědy. Na druhou stranu. To je těžcí. Dej tam dvojku. Dozadu je dvojka. Myslíte, že je na ní velká zima? Není to asi. Tam, že teče studený benzín? To má tam letní benzín. Že? Letní benzín, a? No, tak musíme dát zimní naftu. Už. Ještě ne. To je moc velká zima. Ale tak, dál jsem cítíš? Není to se. Ne. To je předtím držela. Myškej. Ještě chvilku. Myslíš? Ne. Benzín zase hřeje. Benzín musí hřát. Co? Na něm nesmíme spěchat. Musíme jako ju nechat chvilku, aby měla čas
Svítí slunko, jak to se zahřeje od slunka. Co? Co? Teď brble pořád. Letní benzín do minus 2? Do minus 2 je letní benzín. Tak. A máš nyní? No. A tady do minus 40. Kdyby vidíte. U benzínky? To máš napsaný u benzínky? Že do motorek se dává jedině zimní benzín. Musíme ho chvilku nechat bublat. Tak já si myslím, že mě teďka tady natočíte, jak pojedu. Ještě ho nechám na chvilku. Nemůžeme tak rychle. Co? Jenom se toho mám dotknout. Musí se pomalu. Tady se nám točí kolo zadní. To už vypadá dobře. Je vlažná. Jo? Jo, je vlažná. Minus 8 je dneska. Ona je za tuhlá spojka, že se točí to kolo, ne? Tak já tady jenom takhle objedu kolečka, jak mě natočte. A kam pojedeš? Ty máš ani rukavice? Budeme zachraňovat dědu, ano. Jdeme za ním. Tak jdem za ním. Jdeme do mamoč. Boba volal. Jdeme mu pomoct, kdyby volal, ano. To volal. Jdeme mu pomoct, tak. A jede to? Jede to. Ale jsme dneska zvítězili. Na kolka jezdí. Takže asi někdy příště to video, teda konec dnešního krátkého videoblogu. Zase někdy příště. Kluci jezdil autem, děda na motorce. Co si v minus 8 víc přát? Nechceš si taky projet tu zatáčku tady? Ne, mě zima i tak. Co? Že mě je zima já i tak. To. Ne, mě, ne, mě je zima. Já nemám rukavice, já vidím, jak máš červený ruce. Tady mám, v tašce. Ty jsi celý červený, ne? Ne, dobrý. Co? Jdeme ho zase schovat asi. Jen to schovat? Jo, je minus 8. No, tak hřeje tě ten pocit, že to jede, ne? Hřeje tě mládí, tak jeď teda. Mám zajít ty garáži. Jo, kluci už taky se blížou ke garáži. Opatrně, něžně, něžně.